Takže ahojte, ahojte, vítá vás Bloxal u dalšího dílu Supermarket Simulator. Jak vidíte, takže vlastně všechno je tak, jak jsme skončili v minulém dílu. Všechno máme připravený, naplněný, samozřejmě naše krabice jsou úplně všude. Takže jdeme na to, ať se nám daří. Takže klasická otvíračka. A hurá, hurá, prodávat, prodávat. Doufám, že nám to něco vydělá, aby jsme tady zase nebyli zbytečně. Ale samozřejmě nějaký prachy nám zbyly z minulé a my samozřejmě šetříme. Já vám tady vyprávím, že šetříme, ale já to sám nevím, jestli šetříme. Aha, tak nešetříme. Zaplatíme bance půjčku, zaplatíme tady bylovi, vole, i když nevím furt za co, ale tak ještě furt nám něco zbylo. A naši první zákazníci už jsou tady, takže vítejte. Tyba, zase nám to tam vybírají. Vidíte to taky. Ale jo, ať berou, od toho jsme tady, abychom uspokojili jejich nákupovost. Ty už berou solidně, jako si. Já vůbec nevím, jestli takovýhle zboží, co tady prodávám, ještě máme tady někde v krabičkách. Tyba. Ale jo, hele, ať berou, ať berou. Tamhle máme nějakou mezírku. Samozřejmě jsem rád za to, že chodí. Můžou brát, jak chtějí. Ano, ano, paní. Dobrý den. Já toho vzala kartou, OK, 60, 10, hotovo, OK. Tady pán chtěl po nás ještě vrátit. Tyhle se to trošku přehánějí, ale ne. Já nevím, tebe, jestli mi vůbec něco... Ale jo, jako já jsem rád, že chodí, že jo? Kdo by nebyl rád za to, že vám chodí nakupovat? Akorát jako si myslím, že nám to tam zase dochází. Tady je škoda, ty vole. Ježiš. Jenom málem chudáčka obral. No ale oni se nějak splašili, ty lidičky, ne? Já ani nestíhám kontrolovat zboží v regálech a oni furt chodí. No tak trošku mě teď zaskočili, jako neříkám, že ne. Hej, teď tu úplně rozhozený z těch lidí. OK. Beru kávu. Nemám co doplňovat, ale vidíte, že aspoň ty trošky jako se tam vejdou ještě. Tady máme mléko, jako podivu ho máme dost, no. Samozřejmě se tam nevejde, no.
Ale jo, hele, udali jsme ho tam všechno, takže dobrý. Joj, tady už se dělá fronta, dobrý den. Bože, já už si připadám jak supermarket. Okay. Díky, díky. Moje na kase profesionál, ty vás. Ale dochází nám rýže a oliváč. Což není jako vůbec dobrý. Já to tady prožívám, ty vás. Já tady nemám takový věci. Hele, mám. Všechno máme, lidi, všechno, co je možný, já mám určitě naskladněný tady všude po zemi. Takže se nebojte, vaše regály vám doplníme. Ale jako... Už berou krásně, no já neříkám. Tyhle kartou, ne kartou. Já stejně věřím tomu, že nám za chvilku něco dojde zase. No vidíš, hele, můžeme čapnout další matroš. Aha, tam v té krabici toho bylo opravdu hodně. Doházím chleba, samozřejmě není kam ho doházet, ale to vůbec jako asi nevadí. Já vím, že tam ty lidi spíne, nevíte. Vím, že tam spíje, jdu za nima už. Hello, paníčko. Nasledanou. Bože, paní, kartou hotově, kartou samozřejmě. Něco nemáme. Olivový olej. Bohužel, paní. Zboží došlo. Zítra bude. Ale tohle vyděláváme slušný genález. Olivový olej, vajíčka nemáme, ale mám na podlaze. Myslím, že na podlaze máme vejce. Dřív jsme měli vejce na podlaze. Teď si asi teda vejce na podlaze nemáme, ale vždycky jsme je tam měli. Dobrý den, mladá paní. Kartou hotově, kartou, super. Já vám děkuji. Naschledanou. To se tam nevejde. Takže vyhážeme opět to, co tu máme. Jakože tady toho máme trošku jako dole. Ale jako aspoň zase nemusíme. Oj, když. Lepší je mít, než nebýt. Živé voda se mně tam nevejde. No to tady mám nějak hodně mléka. Stůl naházeme, který tam samozřejmě tolik není, ale to nevadí. Máme další olivový olej, super. Vyhážeme makro. Třeba jeden nám tam zůstal, to je trapný. Hmm.
Mouku. Aha, celou jednu. No, nikdo už nikde nechodí, takže můžeme klidně zahodit. Ale vody máme nadbytek. Hele, vody máme dost. Tak ukáž. No, tři produkty. Hele, ale máme. Profit máme, tyhle. I s tím všim, co platíme. Tak máme profit. Už je super. Takže zaplatíme, co máme zaplatit. Hlavně tu půjčku. Tak nakoupíme zase trošku. Od všeho trošku. Ale vodu brát nebudem, pít tam je dost. Devět. Deset. Mlíko, no můžem taky jedno mlíko, jeden čaj, oliva, tohle. No vezmeme zase všechno, troška peněz nám je zbyla. Takže doplníme špagáty. OK. No mě fakt štve, že nám neotevřeli ten sklad. Možná si při dalším rozšíření. Já pak na to kouknu. Jestli bychom nezainvestovali tady do toho třeba. No hele, vyhážem, co to jde. Opět. Doplníme. No jak vidíte, tak tam zatím jako se vejde. Takže jako parádička. Vezmeme materiál, tady se jedna vejde. Aha. Tady to je trošku nějaký chaos. Ale tak to nevadí, my to zvládneme. Ale ty krabice, hele, to je fakt strašně vtipný, tebe. Jako tady máme zase naplněno, připlněno. Hlavně tu důvody mám. Výreče. Důležitá součást našeho krámu. Ještě máme sýr. Paráda. Ne, ty krabice na té podlaze, to je brutál. Bobojice. Všude sama bedínka. No jo, takovej bedínkový král ve svým vlastním království, tyvo. Ne, tady jsou ty vejce. By si lidi nemohli stěžovat, že nemají ty vajíčka, ne?
Ne, jako musím říct, že to s těma krabicema tady je trošku přehnaný. Já se schválně podívám, že tady dohlážu. Jestli tam není nějaká možnost. To nejde. To nejde. Olej? Jelikož tenhle už skoro nikdo nekupuje, bo všichni chodí pro ten oliváč. Tyhle. Ale lepší ho je ho mít, než ho nemít. Jo. Tak jim dáme dvě pojď. OK. Jím tady můžem zdražit. Tady OK. Pak je tady normál. Normál. No tak je to. To v pohodě teda. No tady ten olej, ten trošku nevidíme na 3,80. Kolik stojí ty lupení? No, tak vidíte, že ceny nějako budou. To víme, jo. Tak jo, hele, máme naplněno. Já se tady kouknu. Jo, to jsem. Tady, jo. Licence, $550 za licence na produkty. Moc licencí, málo peněz, teda. Expandion, supermarket, dvojka, 4x4 metr. Nebo si seženem kasaře, teda. Hele, já bych zkusil, zkusíme tohle. O, dobrý den. Vy jste můj zaměstnanec, tak to mě těší. Takže lidičky, pozor, pozor. Dovolte, abych vám představil našeho Artura. Artur je náš pokladní. No nevím, proč Artur, ale... Prostě Artur. Takže Artur se bude věnovat tam zákazníkům, já se tady budu věnovat našemu problému. Našemu problému, vole, jak odemknout. Jak odemknout. Tak na to už nemáme, no. Tak, čekačka. Takže Arture, ukaž, jak ti to půjde. No ale trošku svižněji, ne? To by nešlo? Dobře, Artur se snaží, no. Takže necháme Artura pracovat. Takže lidičky, nakupujte, nakupujte, máme to všeho dostatek. No, já si tady budu v klidu, když Artur tam bude obsluhovat lidi, doplňovat regály. Ale mohlo by to tomu Arturovi trošku od ručky, ne? No nic moc, ale snaží se, no. Já teď nemám co dělat. A tak aspoň vyzkouší Artura. Jak to Arturovi půjde všechno?
Jako jo, já myslím, že asi jo, že nás asi Artur neobírá, i když to já nevím, no. Třeba jo. Tady za ten nákup by mělo být docela dost, tak schválně kolik jí naúčtuje. Ale jo, hele, asi účtuje normálně. Takže velký aplaus pro Artura. No, takže Artur se snaží, necháme ho to. Já myslím, že nám nějaký prachy Artur vydělá. No, já bych se mohl věnovat. Tak jakože... Když já tam nemám zatím co doplňovat, no, to je těžký potom. Já nemám práci. Hej, to je také těžké toto. Těžké, těžké. Co to tady asi znamená? Jasně. Takže já když chci... Ne. To je to plátilo. To jsme zaplatili, ale ono se to neodemklo. Hele, nevím, to přemýšlím. Protože jak to tak vypadá. Tak, to je taky mnohem. Zaplatíme. No asi jo, zaplatíme. Tam to bude chtít. Je hodně popřemýšlet. Dobrý den, dobrý den, dobrý den. To je nějaká mezera. Rejže, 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 rejže. No tak v tomhle bordelu asi rejži nemáme. Toho. Ale doplníme to, co máme. Ale rejži fakt nemám. Toho. Cukr, hele, nahážem cukr. Koukám, že tam bylo trošku místa. Jako... Lidi berou. Já jsem rád. Akorát, že... Tam je asi něco, co zase nemám. Tam je všechno. Tady máme chleba. Plno. OK. No já zase půlku nemám. Kafíčko doplním. No a ta rejže, to je zase peklo, tyvá. To už teď asi nemá ceny. No ale fronta tam je nebezpečná, jako měl by chlapec trošku zrychlit. Ale rejže, já šel rejži. Ve svém bordelu. No sice tři krabičky, ale našel. Ale tomu pánovi to jde strašně pomalu. Strašně pomalu mu to dá, tyvo. Tady lidi stojí frontu až ven skoro. Jako musím říct, že z Artura momentálně ty vole zklamání, jako. Jde mu to pomalu. Krám vykoupili, to neříkám. Ale stěžujou si, že je plná fronta, teda. Plná fronta. Že ty lidi utečou bez placení, teda. Hejbej se trošku.
No já je samozřejmě nechám dokoupit, že jo, jako mají moje zboží. A já nejsem jako ten. No vem si tady nahoře, jestli vám to někdo. No, super. No, takže Artur, hele, klamání pro Artura. Jako ne, že by jsem chtěl být zlej, ale ten Artur, ty vole, to já nevím, jak popsat jako slovy. Rychlost nepobral teda. Já teda neříkám, já jsem asi nebyl taky nějaký jiný, teda když jsem začínal, ale tak asi mi to šlo trošku rychle. No, ale naštěstí lidi už nechodí, no, takže asi jako dobrý. Teď už je jenom zkasíruje. Zaplatil jsem mu $100 tyhle za nic. Tyhle. To bude aspoň srovnám. Po druhu. No tak jako... Ale Artur se snaží, já nebudu říkat. Každý to nějaký. Ale tak jako... Snaha se počítá, já to chápu, jako víš to. Chleby. Doplníno? Tady dáme vodu, z vodovodu, krberem, dohlážem. No tak asi zase nemusíme jako toho tolik kupovat, ale samozřejmě koupíme, co bude třeba. Tak tady se to nevešlo, to je škoda. Mlíko. A došli nám opět vejce. Takže hele, budem tady, tady a propustíme ho, protože jako tam byly moc velký fronty, ale jako dobře, tak jinak poděkujeme mu. Teď se koukneme na zvýhodnocení dne. 6 produktů nenašli, $500. No, nějakých skoro $600 jsme v mínusu. Hele, profit tam je, takže OK. Takže hele, já vám díky, díky moc a uvidíme se příště. Zdraví vás Bloxel, dejte follow, dejte like. Ahoj, ahoj.